Dále bych chtěl poděkovat všem těm více než 400 tisícům lidí, kteří podepsali petici Citizen Go za naše propuštění. My jsme to vnímali tenkrát jako velké povzbuzení a nikdo z nás nečekal, že by až tak vysoký počet lidí mohl skutečně projevit svoji statečnost a připojit se k této petici. Protože za dobu svého věznění v Sudánu jsem prošel celkem 5 věznicemi a ty podmínky se lišily. To, co bylo charakteristické pro jakýkoliv přesun, bylo, že ten přesun vždycky znamenal zhoršení těch podmínek. I když na začátku ty první 2 měsíce byly pro mě asi nejkrušnější, protože jsem byl umístěn na celé spolu s členy Islámského státu, kteří mě jako křesťana ponižovali zpočátku. To ponižování potom přerostlo i k fyzickému bití, mučení. A jeden byl Libyec, který o sobě, nebo oni to o něm, jeho kolegové prohlašovali, že je to jeden z těch vrahů 20 egyptských křesťanů, kteří byli podřezáni na libyjském pobřeží. Tak tento člověk tam ukazoval mě a ostatním spoluvězňům, jak silným vlastcem, který měl v kapse, může během několika vteřin zabít člověka. Situace křesťanů v Sudánu je velmi složitá. Zejména těch, kteří vyvíjejí misijní úsilí v různých venkovských oblastech. Jeden z mých spoluvězněných kolegů dostal malárii, to tam bylo běžný, a přestože jsem měl moskytěru až poslední 2 týdny, tak jsem malárii nedostal. Takže budu muset projít lékařskými vyšetřeními a potom bych rád strávil nějaký čas s rodinou, soukromí. Pak bych byl rád, kdybyste i respektovali, dali nám aspoň nějaký týden.